Pánem Bohem. Jelikož mě vybídla Maruška, že se mám spojit s duchovním světem, činím tak a zavolal jsem si na hovor s tebou, Pane Bože. Zdravím tě, Rudolfe, já pozdrav opětuji. To, co máš zatím vědět, ti řekla Maruška, a nejsem tím překvapený. Vidím situaci, jaká je. Děkuji ti, že jsem dostal přesvědčivý důkaz. Není to pro tebe nové, to vím, ale nebuď také zaskočen, až vše přijde. Ty sám víš, jak čas se blíží. Vždycky buď v pohodě, radosti a lásce. To, co tě čeká, budeš moc překvapený. Je to i tvoje životní krédo, láska. Vidím tě moc dobře i tvoje počínání. Na člověka, který se učí, je to výtečné. Chci ti jenom říct, že se kolem tebe točí hodně špatností. Nepodlehej jim a zůstaň svůj. Budu tě moc potřebovat, tak si nepokaž karmu nějakou zlobou nebo nenávistí. Chceš mi, Pane Bože, říci, že mám věci nechat tak, jak jsou rozhodnuty? To je závěť a nedělat nic na vylepšení bytu a druhého vchodu. Sám vidíš, jaké jsou reakce. Zbytečně to víří situaci mezi vámi. Nezapomeň, že je to tvoje rodina a každá špatnost, jak z jejich, tak z tvé strany, směřuje k temnotě. To nemine žádného a ani tebe, pakli tak kdokoliv zamýšlí i proti tobě. Chci se tě zeptat a dovolit se tě, zda můžu všechny hovory říkat, a to hlavně Pavlovi, ten rozumí duchovnímu světu. Zda mám o tebe, Pane Bože, povolení a požehnání. Samozřejmě vím, co chceš a vím, komu rozdáváš. Je na tobě, abys si sám rozhodnul, s kým o těchto věcech hovoříš. Dobře víš, co by to někomu mohlo způsobit. Ano, to vím. Řekni mi, prosím, předem, kdy přijde ten čas, co mi Maruška řekla. Mohu to vědět už teď? Ty ano, ale nesmíš to dát dál. Vývoj je nezadržitelný a změna musí nastat. Dostaneš čas, informaci, ale přesný termín ti zatím neřeknu. Asi bych zaskočil i tebe. Myslel bys na to a teď máš ještě žít v radosti a dát vše do pořádku. Ty moc dobře víš, že nic z toho, co jsi budoval, nebudeš potřebovat.
Dobře si počínáš i ve směru s tvým odčínem. Tušil jsem, že potřeboval pomoc, ale zatím jsem ke všemu dospěl až teď. To je v pořádku. Vše má svůj čas a není dobré něco uchvátat. Ty jsi přesně udělal to, aby poznal čas. Temnotu, kterou si zasloužil, a nyní si mu ukázal světlo a život v pravdě a lásce. Je to pro něho velké poučení. Inu, a víš, přiznal ti i vděk za to, a to je ten účel. Teď, když znám duchovní svět a mohu hovořit s každým, je to krásné, až překvapující, až překvapivé. Taky si to poznání si zasloužil. Už ti řekl pan Ježíš, že není nic zadarmo. No a teď přišel tvůj čas, tak se raduj a požívej si. Chci se tě zeptat, mohu předávat hovory od jiných osob těm, kteří mě o to požádají? Ano, to můžeš, ale nezapomeň na ochrany, aby se ti nevmísili do hovoru zlé a nezvané bytosti. Víš sám dobře, jaké riziko postupuješ a už si něco prožil. Už jsi něco prožil. Děkuji ti za upozornění, vím, na co myslíš a před čím mě varuješ. Dám si pozor. Nesmírné díky i panu Ježíši, který mě zachránil, a to ne jednou. Mockrát jsem vnímal a dostal pomoc, když jsem na tom byl nejhůř. Je to všech jejich práce a jak vidíš, je úspěšnější než ta na zemi. Oni mají za úkol nyní tě chránit a učit tě věcem, které ještě neznáš a to pociťuješ. Vůbec nezáleží na tvých předchozích vědomostech. Ty jsou pro svět, kde jsi, ale to, co nyní dostáváš, je pro svět, který tě čeká. Budeš se hodně divit, jak je vyspělý. Proto se hodně snaž získávat vědomosti teď, abys nebyl moc překvapen. Tvoje Maruška je ti průvodcem, aby ti to šlo snáze, té věříš a znáš jí. Ona ti bude předávat všechny vzkazy od nás. Ona moc ovšem ví a ví, kdy vzkaz ti předá, proto často s ní komunikuj. Proto ti bylo umožněno i vnímat dorozumívání s naším světem. Tento dar nemá mnoho lidí, ale je jich i dost. Nechtějí se ale projevovat, aby je neměli za blázny. Ty to velmi dobře vnímáš a vidíš, že mnoho lidí se vrací k
přírodě a z přírody všechno vzešlo, na to lidé už hodně zapomněli. Ty ale přírodou žiješ, proto se ti otvírají snáze dveře sem k nám. Tak se snažím na poprvé s tebou, Rudolfe, mluvit lidsky, aby jsi se neobával dalších hovorů. Připrav se ale, že toho bude hodně, co budem řešit a spolu probírat. Teď už toho máš na přemýšlení dost. Budu u tebe a budu řídit tvoje kroky, tak se toho nelekej, budou pro tebe nutné. To sám uvidíš. Žij život v radosti, budeš teď mít tak krásný pocit života, že budeš překvapen. To jen proto, že jsi překonal sám sebe a hovoříš se mnou. Nyní už ten pocit cítíš, že šťastně jsem Bůh a jsem s tebou. Děkuji ti, Pane Bože, za tento krásný hovor a těším se zase s tebou hovořit. Přihlas se, kdy chceš. Je to pro tebe něco, z čeho budeš překvapen z každého našeho hovoru. Souhlasím a děkuji ti za tu krásu, co jsi mi dal, až mi štěstím do očí přicházejí slzy. Díky. Děkuji i všem, dohlíželi na moje psaní a hovor s Pánem Bohem. Rudolf.